krásný den, vážení přátelé. Vítejte u takové, řekl bych, milé, pacifistické, až téměř antimilitantní hry Borderlands 2, v níž zbraně jsou zastoupeny pouze občas, a to jako dekorace. Pojďme si vybrat nový charakter, dáme si komando, to jsem ještě neskoušel. Vím, mohl bych hrát spíš asi tu trojku, ale ke dvojce se prostě poměrně rád vracím. Je to super fajn hra, přímočará řežba, bez nějakých extra složitých zápletek. Braná je hra s nadhledem, je vtipná, no zkrátka a dobře, se vždy dobře bavím. Pojďme dát novou hru. Tohle přeskočím. Tak, dáme si komando, to jsem ještě neskoušel, má prej jakože nějakou tu střílnu, to by mohlo být zajímavý. Axton, nejsem Axton, jsem kamuš, tak, hlavu, hele, já tady mám nějaký nový, ty je to, hele, ty, to je bylo teplo, Ranger vypadá docela dobře, o pozor, veteran, jo, má jedno oko, beru, tak, confirm charakter. Tady je takový to intro, to já prostě taky přeskočím, že jo. Ozvu se, až bude něco. No, až bude trošku ta akce, že jo. Ale jo, tady už by to asi šlo, za chvilku. Myslím si, jak ono se to jmenuje, taková ta příčina vytrhne ta trapový okno, tak to bude docela pro nás příjemné, po jeho žvatlání prostě. Hele, to je otevřený, jo. Ha. Oh, jsem se, že to tady bude všechno vydrancovaný. Hele. Prachy, dobrý. Robot je úplně obrovský ukecaný prostě. Prachčule. Všichni okolo jsou hrozně nebezpeční, no to je dobře, aspoň máme cíle, že ano. Tak. Tady bychom měli být všechny bezpečí. Teď se to poněkud nepotvrdí. Dneska je hustý, jako no. Ano, ano, ano. Hra je zpracována se vtipem. Podíváme se aspoň, jak to tady dá na hubu klaptrapu. Tak. Pozbírám všechno, co můžu. Hop, hop, hop. Hej, zdravíčko, super. Nic, jo. Tak. Nábojíky, teď se tady máme vzít bouchačku. Basic repeater, ano, je opravdu basic. Čup, čup. Ha? Jo, dobrý, dobrý. Tak, tak pojď, pojď, hochu, pojď. Ať se nezdružujeme zbytečně. No. Jo, jo, dobře, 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 tak mě pojď otevřít. Jsi úplně šílený robot vlastně. Tak, dobrý, dáme krapíku. Jdeme jí dál. Blablabla. Zase naberu. A koukám, že do odstřelovajdy už mám plno, akorát, že nemám žádnou odstřelovajdu. Škoda. A. To už jsem takhle naplněnej, jo, to je dobrý, to je dobrý. Ano, to je great, že mám spoustu nábojů, to se mě taky líbí. Souhlas. Hele, tam to vede, vede to pryč, nevede. Počkej, že by to někam vedlo. Tady už ne. Dobře, dobře, zkusil jsem to aspoň, no. Jo, už jdu, už jdu, už jdu, už jdu, už jdu. Já už jdu, jdu, jdu. Nenásilným tím způsobem je nám zde naznačeno, že můžeme rozebírat ty hromádky. Tak, všechno furt, jo. Neuvěřitelné. Hele, do brokárny ještě ne, do půlomety taky ne. Tak, jo.
rozesmašneme tady pilar. Jdeme na ně, ale nedá se nic dělat. Tak, další. A ten náš rychlopální samopal, kde jsou? Kde jsou? Ty jo, dosáhne daleko, ne? Tyjo. To je jízlí. Vypadá to, že dobrý. Let's go. No tak jdem. Neříkám, že ne. Aho, podíváme se tady opět na další držkopání. Je to opravdu zábavné, tato hra. Zemětřesení. Jack is steering Pandora. Takže Pandora třesení, aha. Hop. Smešneme. Tak. Opět. Nabereme. You need that funny little robot, no jo, no. Až pojď. Máme se dostat do Sanctuary. Zase taková lejška. Hele, teď tady bude troška zase akce. Se nám to pěkně prostřídá, chytně. Tak pojď ty hoší, starší. Brad. Asi Brad Pitt. Jasně. Hned tě ho tam tady dostanu, jenom se naberu pár věcí, ať se pak. Tak se prostě budu připomíná, ne? Ježiš, ty žvás, ty už nejdou vydržet. Pojď vede radši. Jasně. Hey kiddo, Jack here, president of Hyperion. Koukám, že mám jako úkol. Retrieve Claptraps. Aj. Dobrý. Tak nic jíst nepotřebujeme. Tak tady to vezme s rozběhem. Tak. Lololo. No. Tady bude ten veliká nanananánskej boomon. Takže se na ně počkáme. No je to silák, Nahoru Drager. Tak. Řekni si jak chceš. Aha. Je taky hustej. Hele. Nech si to prostě, slyšíš? Takhle pár kritiklíků. Nasolíme. Tak ještě přijdou tadyhle z těch těch. Nejsem zaběhnul, tak páčka malýho. Dreadfulling on, Monglet. Hotovo, řekl bych, že? Tak, to se to bude rostlo, že jo? Do dálky se to pěj. Tak, máme oko. Pistolka docela slušná. Oko, pásne hlas nějak. Jo, dobře. Dobrý, běž dál. Nabereme z tady věcičky. Weapon display modul. Ikou. Modul. Modul. Tak je náboj do easy. Tak. Podíváme se, jestli projdeme. Víme, že neprojdeme. Ale pomůže nám, řekl bych, vzdáleným přístupem. Takové to děvče prostě, které se tady ukazuje. Nic moc, co? Ano, bylo hezké tě poznat. Slyšel jsem, že být sežrán zažívá budimongy není tak špatné. No, ale nebude potřeba být sežraný, ano, no, tak, ale. Dobrý. Ona je připojená prakticky na všechno na planetě. No, to se může hodit samozřejmě, obzvlášť, když je teda na naší straně. Tím lépe. Nic. Jo. Ach bože, to je opravdu... Vlastně nezavře hůb. Tam všechno, jo. To je ostrý, co je.
Otevřeme si tento zajímavý sarkofág. Tak, piket a pneme brokovnici. Jo, už jdu. Tak. Chapter 2. Bip. Natýkáme chodník. Ale ne. Fast travel. Hej. A jo. S kapitánem Flintem hráli ty ošklivé hry, jako například, jak nebýt ponořen do bazénu s kyselinou, anebo jak si vyhnout hořící projektil. Hele, pojďme rovnou na ně. Milion? Pane, nabízej za ně milion, tak to je slušná odměna. Lovci odměr po mě budou tak dobrý. Ještě mongle. Hopla. Plně milý mongletíku. Oh, se tady spavnovali další, tak to jsem našetal, teda to je zhráda. Oh, hele, že nebude ještě živej. Mňa. Million bikes, alright boys. celý. Oh, hele. Celý lační po prachách. Tomu rozumím, prostě, tomu rozumím. Tak, otevři. Klape. Ježiš, to je fakt úplně trapno pistol. A to bych si měl vyměnit. Počkat. Teď já už můžu, ne? Ježiš, furt tady ty nápovědy, tyjo. A nějaký pocit, že jsem to přitom vypíral. Ne, ty pokud to bude chtít, zase bude vrátit aspoň. No, ještě třetí. Proč to trvá tak dlouho, než to načte, proč to trvá tak dlouho. Tak, no. 24,6. Tohle nemůžu použít. No, škoda. Dáme takhle. Fires as fast as you can pull the trigger, tak. Hej! No, tedy nadšené. Jsi se otrávený prostě. No, mám zabít muže kapitána Flinta, ty po mně stejně jdou, takže no problemo. Tak. Tak co, jak mi to půjde, jo? A, ale zatím to není úplně zas tak zlé. Teď už jo. Tak, to by docela šlo. Nebylo to tak úplně zlé. A, nedělej zlé. Tak. Já ti dám. Aby si věděl, tak mám právě zbraň, která vstří tak rychle, jak mačkám po houbě. Kdo to tady po mně šetří? Bunimongové nám doufám po... A oni jdou po mně, ne? No ne, nejdou, ale jdou. A my jak to tam řežou? Klap tam dostává na houbu. Je, teď už ale... Jakože doskočí tak daleko a vždycky přísní na mě, tyjo. Nemám to rád. Nemám to rád. Tak kdo vyhraje? Víte. No ale slyším nějaký takže asi vyhrál Bullimong. Dammit, no jo hochu, není ještě konec. To ještě není kamaráde, ještě se utkáme. Tady byl dneska jsem nějaký tyhle koupil. Tak. Má opravdu radost, nebo se nadšenej, že tento tichý robůtek, klap trap prostě přijde za ním. Stay back, Vault Hunter. Mám nechat Kartrapa, aby šel první. Já myslím, že Siru Hemlockovi docela rozumím. Až trošku pomůžu Kartrapa utěpení mu. Asi není úplně. Obzvlášť, jestli s ním strávil delší dobu. Stay back. Jo. Tak, na pochodu je nám sem gentleman. A takže tu mítiu, jasný, mě taky. O, tak Brennan má úplně nejlepší. No, bude moc konečně rád Kaptrapový oko. Ne, že by si zasloužil, to asi úplně ne, ale... Protože jste právě nesmírně hodní, že ano? Tak. Hero like you, no takže jsem hrdina, pak to beru samozřejmě.
Tak, podíváme se tady na velmi jemnou opravu, prostě úplně precizní práci. To byl se boží opravy úplně. Tak, no ale... Úspěch! Tady konečně vidím, že jo? Můj zrak je zpátky! A ty vypadáš ošklivěj, než si to pamatuju, cože? Jo, jasně, jdeme do Sanctuary hrozně. Já si přebiju mezi tím, co ta druhá zbraň, abych taky pak nebyl překvapený. Nejsem, dobrý. Tak, zapneme elektriku. Jasný, zapneme elektriku. Běžte to zapnout, hoši, já tady zatím tak asi ukradu pár prašuní. Roll out. Jedeme. Tak a ještě než tam doběhnou další odměna, super. Tady jsem to vykradl, nevykradl, velká škoda. Tak a proto tak bez prodlení učiním, tyjo. Hopla. Ho, mám plno, skvělé. No. Jo, online. Pustí. Nefunguje to prostě, hovku, nefunguje. Ale, takhle vezmeme mi se ručně, já jsem dostal přímo ten, jo. Mám štít? Jo, vidíte, tady jsou ty, podíváme se na úkoly, zde jsou úkoly, i když jako to už určitě víte, jasný. Hele, toto město není dost velké, prostě nesnese se s bulimungama, takže my jdeme se dolů pořešit. Tak tady tedy bude historicky čekat pejsek a já nemůžu prostě udělat si pauzu. Nebo můžu? Pauza se hra, když dám jakoby pauzu. Stěpete, to říkám opravdu, jo, pauzne, takže kdyby náhodou, tak to bude. Sice v kritických chvílích je to stejně na hovno to jakoby přepínat, ale no. Zase, au, když jistě, ale můžu já se vůbec tomu nějak vyhnout, ty nejich skoků, dejte mi, dejte si, jo, protože já to prostě nemůžu, no. Nech mě. Je těžko odmítat ti muži, když důvěrně obeznámen s mechanismem pistole nebo revolveru Smith & Wesson. Tak ty hop. Dobro. Já jako jdu rozbít tady ty pilonky. Hop. Ale mám docela všeho dost, takže asi to nebude úplně nezbytné. Tak. 120 káblí, nebo respektive doláků, jo. Vít. Co to bylo? Štít, ty vogo. Vít. Štít zdarma? Jaké je? Podíváme se do baťuhu. Tak, to je naše krosna tady. 302, 1987. A tenhle? 95, 11. No, to zase má podstatně pomalejší dobíjení, jako no, to bych byl opatrný zase asi, tyjo. Hele, tohle si každopádně odemkneme. Already unlocked. No počkat. Jakože to sebou budu, já vím, můžu to prodat, jasně, že to jako, jo. Tohle taky, aha, a tak to je dobrý, tak jo. Super, takže skutečně prodám. Bude ze mě úplnej reseller. Tak pojďme, hele, schránka. Jo, všeho plno. Next time to bleed, you bleed to death. Just think, Dr. Z. Hele, reduces damage, a to je docela, to není úplně blbej štít, jako sice pravda. Ha, doplnění trvá úplně, oh, pozor. 3.13 to totiž není úplně tak zlý, jako jo. Tohle mě prostě baví na týře, no, že jsou tam, je tenhle úplně ten samý štít. 87-19-302. 3-13, to je jenom o trošičku déle. Ale 87-98, ale jo, to je rozdíl. Insufficient funds. Mám prachy? Ale prodám ten basic repeater, ten je úplně na hovnu, prostě tohle laky. To je zbraň, nezbraň, prostě úplně. Jo, hele, a můžu prodat tady ty customizace. To. Jo, taky prodám. 300, hele, ale ne, já možná, i když zase, tyjo, docela by se mě možná hodil tenhle ten, co
A nebo víte co, já si nechám to, co mám prostě, ale budu šetřit prachy na něco fakt pořádného. Tak. Jo, teď ještě vlastně tadyhle. Ale já nemám žádnou odstřelovačku. Mám, mám. Tak si ji dám místo u zimy. Já to nebyla u zimy. Oh. Oh. To není zlé. To nebylo zlé, co? Mohl bych střílet do těch šukrů, ale moc se za to obvykle moc nevypácí, zvlášť také za začátku. Jejejejej. Mongletích, jo? Dobrý, dobrý, tyjo. Ale tímhle to jde docela pěkně, tyjo. Ale mám pocit, že jsem tady trošičku měl problémy jako dřív, ale to je úplně moc, jo, ale... Ale teď to jde fakt úplně raz, dva, hele. Critical, jo. Tak to byla rychlost. Dobrý, I love it. Hop. Vykrademe vše, co vykrásný můžeme. Tak vidíte, nakonec by ten štít tady aspoň bohatě stačil. Ta rychlopalná pistole je fakt dobrá, tyho se mi se líbí teda. Tak, vrátíme se k Hamiltonovi pro odměnu. Je to opravdu kousek, takže ani nemá smysl to vystřihovat, kde je. A tadyhle. Kaš? No jo, no, pěkný výhled. Tak, pink. Co pak za to máme? Něco zadá, čo bereme. Hele, bad hair day. Bereme. Better shield. Oh, jo, to je vlastně, to bude ta. To bude ta misička moment. Shielded favors, jasně. Ale já začnu tady tím. Bad hair day. Jak to, že tady... Ona si ještě mluví, že jo? Protože to prostě není možné, aby to nešlo přehodit, ne, ty jo? Kaš? No proto. No proto. Protože jako první. Klobou gentlemana a ten bude chtít nějaké vylepšení. Jasný. Chlupy, potřebuju chlupy z Bulimonga. No, meňo, obejdu to, no neobejdu, ono se to asi obejít nedá, že jo. Hele, ale já si vezmu takhle tak. Počkat, počkat. Inicializovali jsme okamžitou explozi. To bylo všechno, jo. Dobrý, dobrý. Jo, tady zase je to echo. Tak to možná udělám úplně nejdřív, ono za to není nějaká extra odměna. Ale jo, je, hele, pistole, dobrý. Helena Pierce. Hansen Jack Deere. To se jenom schánějí ty nahrávky. To řekněme přeskočím. Až to dodělám, tak se vrátím zase. Půjdeme. Tamhle. A jde dozadu k tomu ledovci. Je, tak jsem tady, jo, došel jsem už k tomu ledovci a pojďme bojovat ti. Aha, dobře, tohle jsem asi nechtěl. Critical. Bude muset nějak opatrnějíc trošku. Ty jo, no, tři házeči, to úplně není dobrý. Je, hele, oni utíkají. Ne! Pojďte, pojďte, hoši, pojďte. Pěkné, hoši. Tak, teď už to zkusíme. Oh, pozor, ten... na tohle ne, ten má tě opravdu mnoho plno velice života. Jo, ale oni docela fakt držej, tyho sakra. Já se bojím zase udělat... Hele. No. Jo, jo, hele, dobrý. To by mohlo tak jako už bejt. Čili reloadneme si, budeme se pořád vyhejbat těm střelám a zkusíme to teda... A ah, sakra.
Dobrý, jeden. Ty vole, za chvilku umřu. Za chvilku umřu. Za chvilku umřu. Za chvilku. Hele, dobrý. Rychle to pitket upneme. Tady to taky. Dobrý. Ty vole, jak je šikovný, jak to pítká, ty vole. Ne. Ale jak to, že vůbec jdu tak pomalu? Tak no. Proto. Nyní, že mi to nestačí, já se tam odprásknu omylem toho jednoho mongleta. A vidíte, už jsou z toho problémy. Trap se dohaduje s Hammerlockem, kdo z nich si vezmou ty vlasy, já je dám Hammerlockovi, protože ten si o ně řekl první, takže je to fair. Šup, šup. Oh, to jsem nechtěl. To jsem velice mnoho obrovsky nechtěl. Oh, hele, Adult Bulimon už je ale na hranici svých možností. Oh. Tak toho bych mohl killnout. Takzvaně rohnout. Ne, oni mě tady zabijou. Ne, nezabijou. Jo, zabijou, dobře. Ne, ne, došli mi náboje. Došli mi náboje. Došli mi náboje. Tebe ale odkrádluju. A tebe taky. Tak a tady máme. U toho by měly být ty chloupky. No, dobrý. Oh. Nakonec vše dobře dopadlo, přátelé. Není to blbá hra, ale je to prostě prýma hra. Samozřejmě, když jsme to zvládli. Mám nějak méně života, koukám. Doufám, že tady v některých těch hromádek bude lékárnička. Není, škoda. Hele. Je. Tak. Ale přebít. No nic, já si dojdu pro odměnu a potom se přihlásím, protože půjdeme tamhle. Tam by měl být ten lepší štít. Tak, jsme tady. Trillion thanks, to je docela dost, trillion. Dostal jsem odstřelovačku, kterou ale nemůžu používat. Škoda. Tak a ještě než zase grebneme Claptrapa, tak si teda dojdeme pro ten Shielded Favors, jasně, to bude ono. Opla. A jdeme na to. To je zlato, pojď na to. No, tady to, abych si nějak nedal na hůd, ale jinak tady můžu skákat z výšky. A tak to vyzkoušíme, tak to vyzkoušíme. Opla. Tak z téhle výšky to jde úplně bez problémů. Já myslím, že tady asi není nějaký, jako by, nebo je, jako debič spádu, tyjo. Super, nejsem jistý, jo. Nikde nikdo? Tadyhle. Marauder jeden, Marauder druhý. Tady by měl se objevit psychopat, ano, je to tak, skutečně. Hele, dobrý. Dobrý. To je nějaký úplně až podezřele nadprůměrný výsledek na mě teda. Tak, šlo to jako po másle. Což samozřejmě je to, co máme rádi, jasný. Nemám, nebo teda mám až moc. 29, no je to boukačka na hovno, ale budou za ní prachy, takže beru. No, teď to tady zkusíme, ono to nepůjde, až tady chybí, tak to součástka, pro kterou budeme se dojít. No, zapomněl na to, no. Taková drobnost, jo, kvůli který budu muset jít ještě asi 100 km, jo. Tak. To je prostě tím projde a ignoruji to, co říkal o tom powerboxu. Nebo potom o tom silovým poli. Elektricky. A skočil jsem dolů, to jsem úplně nechtěl, ale počkejte, si s tím nějak poradíme. Vezmu si trošku kontaktnější zbraně. To je škoda, že tohle ještě nemůžu používat. Fires S-Fast, hele pozor, to je lepší než tadle, tak moment. Jo, tadle je lepší, to je ona, já jsem to úplně zmrvil, že jo, samozřejmě. Brokárna. Explozivní. Takže brokárnu, ať máme více různých poškození k dispozici. Hele.
Je, tohle má zaměřovač, to je hustý. A? Hej, odtap tam něco, nebo dobře asi co? Ty, tady má někdo flame zbraň. Takovou tu zapalovací. Šílené, teda jsme ti šílené s kamarády, ale víš, takže... Tak, dobrý. Kde jsou? Hele. Houký. Ty vůbec takový dosah to má velký, jo, to je ostrý. Je ostrý, ten je tady někde nahoře, že jo, ten... Kopičky. Vidím na tebe, teď už jo. Vidíme se tady prostředit tady ty... Daj! Když já si jim těsně nadím, ale to těžko říct to. Hej, a co máte zaměřovat, že se pak netrefím? Aha, tak ono přece jenom to asi brání střelám některým, tak to vypadá. Tak, se všema jsme si poradili, teď proběhneme tím polem, jak říkal Klaptrap, aby jsme mu udělali radost, protože dostaneme rád. Do it again! neudělá to znovu. Hele, šup, vezmu si ten powerbox, nebo co to je? Jo, powerbox, ano. Přebiju si. A jdeme na půjdu. To je prostě boží. Ale jak to dej, když má člověk tu správku, tahle hra je prostě o obrovský spoustě zbraní. To prostě se mi to šíleně líbí, to mi miluje. Hele. A takhle. Bylo to jich, skoky mě prostě selilo, ty opět. Hop, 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 hop. Opakovačka. To je ten velký, jo, na toho bacha. Toho bacha. Ale počkat, já bych tady měl mít možnost. Ne, ne, ne. Hej, na mě nemůžeš, nemůžeš, tady mi pak máme ložit okolo. Zatímco já do tebe budu střílet. Ano, ano, to se mně líbí, takový postup je ten správný. Monga si dovoluje na mě útočit, je to vůbec možný tady to? To jsem neviděl, se dožiju takovéhle hanby. Počme. Vylezeme nahoru, to je, jdeme nahoru, nahoru. Hop. Dobereme si všecko. To mám granáty, super, ty už. Plno. Prokárnu jsem nakonec nepoužil, protože pistol se ukázala být více než je dostačující. Cilicic, cilic. Tak tady to majzlíku, to je tojtojka prostě, že jo? Vždycky nějaká odměna zajímavá. Hele, tohle je dobrý. Tohle je docela dobrý. 273, 257. Oh, já jsem šťastně narozen. Ty vugo, takový super štít. To ani nebudu vědět, co se mám vybrat. Tak, moment. Hned si ho tam rážu. 302, 87, 19. 28, 250, 91, 23, 22. Tohle je takový asi největší, nejlepší kompromis, jako jo. Tak kolik máme? 122, slušný, slušný, slušný. Tak, nabereme tady prašu, tyjo, co nám tady vymítali z toho. A že furt ještě jsem nesebral nikde žádný zdraničko, tyjo, to je prostě mrzutost úplná. Pěkně prostě mrzutý. Až skoro mrdutý. Hele, šup. Ještě prašulky, je jich málo, ale hele, korunka ke korunce, jak se říká. jo, sem. Odemknout prachy, ale prachy si za něj nekoupíš tak. Šupneme tam takhle ten powerbox. A hezky nám rovnou asi sjede ten. Nesjede, dobře, musím ho přihlat. Jsme tady a jdeme nahoru. Jistě božo. Tak hop, hop. Tak, nakrademe samozřejmě, ping, ping, i když nakrademe, je to opuštěný, nepatří to nikomu tím pádem, že jo? A dostane to ten, kdo to jako první vezme. Oh, hele, zdravíčko. Hele, to, že se mi doplňuje takhle úplně jakože, jakože. No dobrý, tak budu rád, že se mi doplnilo prostě, nebudu o tom radši moc polemizovat. Tak, Enter Shop. Teď se tady máme úkol, koupit si štít. Budeme si kupovat buď ten úplně nejlevnější, anebo teda ten, který bude použitelný. Použitelný,
Není žádnej. 160, 190, 160. Vypadá to, že nejlevnější je 160. Si koupím úplně jakýkoliv. Bohužel prostě musím. 24, tohle už prodám. 19, tak to prodám 100 pro úplně. Ale tohle je taky na prdy, když jako tu, jako jinou zbraň tohoto typu sice nemám, ale tak. Jo, to jsou ty štíty, co jsem si nabral, a teď právě koukám, že je docela dobrý. Ale jo, to prodám prostě všechno. Tak, dobrý. Super. A teď se můžu vlastně vrátit pro odměnu. Což samozřejmě udělám. Hezký rozdat, jo, to je teď za pěkný. Skočíme dolů. Vybereme prachy, vybereme náboje. No jo, já mám všeho plno, ty bogu, to je hustý, že jako. Já jsem sám od sebe prostě bude čekal, tak to no, prostě. Nevím, jestli se nám tady už nerespavnili tady ty hlídoši. No, jestli jo, tak nás neviděli, tak dobrý. A ne, my to je tam nejsme. No pak se zase přihlásím, až nevodním, že. Tak, jsme u Hemrloka. Tak máme jenom další skin. Jo, hele, to je ten. To je docela dobrá, tato mise, tu si určitě vezmem. Defeat Midgimonk for me. To je prostě midget, který jezdí na tom Budimonkovi. Takže, kde ono to je? Jo, ono tam to ukazuje, to je na tom, takže to je ono, to je ono. OK, já tam prostě doběhnu, je to tam, co jsme skončili předtím, jakoby za tím elektrickým polem, no. Až tam budu, tak se přihlásím. Tak, a jdeme do Southern Shelf, hele. To je úplně ten samej, co mám, tyjo. Ne, to nemůžu použít, ale on zase není o tolik lepší, takže úplně asi nic. No, 154 je dobrý, ale o, ne, vlastně, to je prdím na to, prdím na to. Co je z druhé strany, tam jsou myslím jenom náboje, že? Dobrý, tak ammo dump nepotřebuju, nábojů máme docela dost, takže dobrý. Možná bych si teď na tu chvíli mohl dát to... Já ještě furt nemůžu používat tu lepší odstřelovačku, jo. Level 5, jo, není takový, no. Tady se trochu střílet bude, to už je teď jistý. Tak. Pojďme jej střelit do zadku zatím teda. A potom do hlavičky. My se trefíme samozřejmě. Ty bogo, to se fakt netrefím ani jednou. No, konečně, jo. A zrovna ne v tom zaměřovací módu. Jo. Hejte se, hlavně, že to vyšlo. Ty bogo. Tak málo? Jak to? Pryč! Ne, nechci umřít, ne. Brokovice je na hovno. Tak ale, tu. Ty bogo, tak to mě teda ale... Prosím vás, to mě řekněte, jak to, že to je úplně... Jak je to možné? Že je to tak strašlivě na hovno. Co si tady mám dát teda jako druhou zbraň? No nic, teď prostě jako nemám žádnou úplně zástupnou. Takže prostě musíme všechno zvládnout pistolej. Ale teď se mi docela hodně střílej na dálku, protože jako... Takže... Oh! Ty krápíky, oh! Aj. Do prčic, jo. Ale jak oni přesto nemůžou přijet. Super! To je pozice, která mi enormně extrémně vyhovuje. Critical. Teď už jo. Ha! Je, ono jich tam je víc, jo. Ale to je nějaký úplně... Se dává ten damage, jakože navíc asi. Ale počkejte, já si zkusím dát normální pistoli, on je tam teď zablokovaný, takže mi to jako nevadí. Tak, dobrý. No, to je prostě lepší asi, že jo. Ale on je normálně jakože schovaný za těma mrtvolama.
to je ostrý teda. Úplně herní fyzika funguje. Toupej čumím jako prostě. Ale další tam jsou. Hnídošové. Ale hele, už budu mít brzo level 5, tak aspoň budu... Budu fired as fuck as I can pull the trigger. Oh, blbej, ale pak ho prodáme. Konec konců, teď jsem se docela dost vydal z peněz za ty, za mlékárničky. Hop. Tak, dobrý. Vybereme další kupičku. A možná ještě jednu kupičku. A když už se vybrali dvě, proč nevybrat i tu třetí? Tam nepůjdu, tam by se asi naspavnili si myslím další bulili mongové, které teď úplně nechci jako se s nimi tady potýkat, protože jsem prostě ještě... Oh, fuj, nás. Dobrý, jsem se úplně lék, že spadnu do té vody. Víc se boží přeprava, tak. Jdeme. Geniální úplně. Tak. Safe. To se asi bude, myslím si, hodit teda. Tak, dáme do pistolky. Boháč, já jsem boháč. Beaver. Nebudu se beaverovat. Já ještě furt nemám level 5, jo. Tady to má naštěstí zaměřovač, tak dejme tomu, že by to mohlo vést i k nějakým kritiklům. Ale to je ten šílenec takový. Hej! No konečně, ty opa. Jsem se lék jako, ty, že se prostě netrefím nikdy v životě. Kde je? Kde je? Tadyhle. Ty ale stejně jako tam ten, protože víš, že tam blbě střílí, že jo? Hnídoš. Hele, ale já už mám vlastně odstřelovat, jdu, ne? Když mám level 5 voka, štětu. Tady je prostě úplně mrzácká, prostě. Vezmeme si tuhle stu. Tak. Blackburn Cove. Hustý. Tak. Hele. Pěnazda Roši. Hele. Pojďme na něj. A znova to ne. Tak. A máš to. Ti doba, než to přebijete. Co? Je tohle vůbec možný? Jak to, že mě trefili? To je prostě nefér, že jo? Tak, hele, to je ono, to je lepší. Takhle nějak by to mohlo už přece jenom vypadat. Je to veselější. Takhle jsme. Teď by jsem hodil granát, že jo? Jasně. No je, jak jako, ne, jako, samozřejmě, že mi to vadí, ale upřímně řečeno, asi bych udělal to samý. Ty, jak se zdejchnu, ne? Já nezdejchnu. Tak, další granát. Aha, no pak ne, no. Vypadalo to, že jo, ale uznejte, že to fakt vypadalo, že po mně mrštěl granát. Co pak to je? Hele, 161, jo. Pistolka, ale to je na prd, ale no, tak někde budou taky ty prodejní automaty a tam bych si mohl aspoň to všechno prodat a schrábnout prachy samo se sebou. Tak. Dobrokárny mi chybějí. Jinak nepotřebuji nic. Hele, hajsli. No hele, potřeboval bych nějakou lepší tu brokádu, tam ta je fakt úplně nepoužitelná, tyjo. O, oh, tohle je ale taky dobrý, čoveče. Taky totiž fajruje. Co by si vyhodit? Taky fajruje as fast as you can pull the trigger. Tak, tuhle to třeba vyhodím, ta vypadá jako poměrně zajímavě. No a 12x6, jo, je to opravdu o tolik lepší, nebo je to vlastně úplně jedno, tyjo. 12x6, a ta druhá, 13x7, no tam to je
ještě horší. Hele, ale má vysokou fire rate. Dobře, tak jo, tak to jí beru na milost asi, no. Tak jo. Ale mohl bych se teda místo pistolky dát ten kulomet asi nebo co. Tak nicméně, teď pojďme dále. Psycho midget. Hop, hop. Hele, on má asi tu, že jo? No jo, tenhle má tu zápalnou zbraň. Jož. Teď budu hořet a možná, že uhořím k smrti. Hej, já to je dobrý. Ale musím na něj dávat machat, jo? Ale celá jako nepříjemný bude určitě. No, třeba teď, že jo, znova hořím. To byl doufám on, to. Hele, ale tady nahoře nemají oni tam nějaký soudek, co? Tyjo, trefá, ale on zase hodil granát, takže si musím na postupe get the cover. On jsou nade mnou asi, co? Hele, to se tady prochází jako by nic prostě, to je... Hele! Ho, ho, ho. Ty, jak se rozpadly ty na všechny strany, nebo rozlíky, takhle. Zarazil, tyjo. No to se zachránil, no to se zachránil. Buďme upřímní aspoň, oceňme snahu nepřátel. Pozbíráme. Ty kde jsou? Prostě. Oni jsou tam nahoře, že jo? Fráčci tady. Teda tadyhle. Tak odpráskneme. Je hele. Já ti dám takovýho shotgun midgeta. To budou trenky malý prostě. No. Hej, hej. Tak ty na nás budeš takhle se zápalným. Viděl jsi, jak dopadne každej. Kdo se mě pokusí zapálit. Hele, hop, hop, pojď, pojď, hop, pojď. Ale musím koukat. Dávat sakra bacha. Sem, když mi někdo střelí, tak budu asi pěkně prdeli. Hele, máme jeden bod k tomu utracení. Pojďme to udělat. Pojďme utratit naše bodíky. No tady samozřejmě naberu. Amo. A prachy. Hop. Tady by to někde mělo. Tak, hele. Saber turret, jo. Action skill num 1. To si musím pamatovat. Já to stejně všechno zapomenu. Já to prostě vždycky zapomínám používat ty speciální schopnosti. Budu se muset na něco jako vymluvit, že jsem blbej prostě, jo. Třeba dejme tomu, že mi to připadá nefér, nebo tak něco prostě. Protože opravdu teda zapomínám na to velmi často, pak samozřejmě si to vyčítám, ale chcípnu kvůli tomu, že jo a podobně. Bizar. Dobrý. Hele, se tady plíží. Kdo se to tady takhle plíží? Krysa prostě. No, trefil jsem ho omylem, ale hlavně, že trefil, to je důležitý, ale... Nestih vystřelit, to se mi líbí. Taky ne. I to jsem... Wilhelm. Hele. Tam jich je nějak více, ale koukám, ne? Není. Oni jsou tady prostě pode mnou, že jo? No jo, jasně. To není pravda. Hele. Ne, už jsem myslel, že to je ten... Jej. Psycho midget. Vedle. Oho, pozor. Ta je dobrá, jo. Ona střílí fakt jako velmi rychle. S tím ani nepočítám. Jejda. Hoši, je vás nějak moc, ty vole. Jak se hází granát? Je tohle bo... Jsi ho hodil úplně někam jinam, ne? Hele, vezmu si něco na blízko. Aha, tady musím zasilačka, dobrý. No, nemá moc nábojů, teda koukám. Ale. A zase jsou tady pode mnou, tyjo. Je tohle. Kdyby to chtělo něco výbušného, prdnou. Že já mám jako místo granátů takový ty rakety, ty jsem dostal jako odměnu, jakože za nějakou lepší vezi hry, nebo co, že?
ale... Ne, vždycky se to pro... Kde je? To jde nějak moc k sobě, víte, granát, kde je? Ty ho taky zrovna přebíjí, kde máš smůlu? Výborně, pojďme dále, teď už jsme se, doufám, s těmito hnídoši vypořádali. Kolik mám nábojů? No něco, jo. A teď už půjdu sem nahoru. Ale musím si jako vybrat dobrou zbraň, tohle to jako není špatný, ten kulomet, ale úplně zase, že, jako, že bych z toho byl odvařený, to nejsem, tyjo. 23... Hele, já tady ty zbraně jako fakt, ale nemám nic moc, teda, no. Dám si tuhle, asi si nakonec nechám dát samobal, no, protože prostě opravdu... Jo, pozor, ne. Brokárna, to je tady chlopalná, že jo? Tak. To by mohlo být docela dobrý, tyjo. Já si radši naberu věci i tady, jestli tady něco teda bude, že jo, samo sebou. Tohle to ne. 17x10, hele, to už zní docela rozumně. Tak moment. To bych mohl určitě vyhodit tady tu úplně blbou, ano, tuhle tu prostě. Tak. Dobro. A místo ní vezmu tuhle, uvidíme, tady se jakoby osvědčí. Každopádně potom, když tak se sem vrátíme, nahoře jsou prodejní automaty, takže když tak bych to střelil, že? Další hajzlik. Chtěl by tady bylo něco úplně úžasné. Kdyby se mi to mohlo hodit, protože on ten boj s tím je poměrně tuhej. Deal z bonus explosive damage. Úplně jako nevím, no, jestli tomu mám věřit, jo. Ale sem bych si mohl dát každopádně tu novou brokárnu. Já to asi nechám takhle, tohle zatím jako pominu, řekněme. Vezmu si tu brokovnici. Hele, docela dostal nařezáno. Ale já taky. Ale ono to do něj nestřílí, jo. Kjávo. No teda. O, a jim držá je posledná, je prostě, no. Nesmí se dostat moc blízko, jinak mě opravdu pé... Jo, to je tady nějaká sara, protože se nemůžu dělat přes ty věci. Kam to máš skočit? Hele, pozor, to jsem se ještě vlastně naspadnovali další tady ty sráčky. Teď to si úplně snáším, samozřejmě, tady mě chtějí zabít, jo. Tak, tady? Kde je? On se snad léčí, nebo co? Hele. Doufám, že to tam zavraždilo co nejvíc. Se zbavit tady těch potrapů kolem mne! Oh, tady snad rohnout, jo. Hele, o, oh, lékárnička, ano, beru hned, okamžitě samozřejmě úplně. Tak, víc před granátem. To byl další, nebo ne? To byl to. A ještě jeden. A koukám, že teď už budu muset bojovat na blízko. Ne. Bo, hele, zdravíčko. Super. Já nechci se vít. Ale tam jsou pak ještě ty, že jo. Tak, doufám, že nepřišli, ne, dobrý. Ale tam jsou potom dva ty, že jo. Kde on je? Aha, tady. A má spousta, ten Bloomhound má spousta života, to musím nějak napravit. Level up? Kdo zůstal? Ten jezdec? Jo, asi jo. Critical! Takže prostě musím dát ty vodu. No! Takhle je to správné, to je jediný pozitivní přístup. Wonderful! To bych řekl. Vyskočíme na střechu. Kde se? Zase se tady... Hele, chlapi.
Palenotáp! Palenotáp! Štít? Úplně trošku kritické situace. Ale ne, neřešitelná, ne, neřešitelná. Hele, já si vezmu odstřela vajdů. Já se tady s nima prdím úplně. Zbytečně. To by byl trošku víc smart. Ale buď jsem tak blbě umístěný. Nebo takhle. To je asi bude správný. Co teda? To jde. Podívejte se, co je. Jak to, že? Já to prostě nechápu. Ale proč já si vlastně nedojdu na nějaký výhodnější flek, což bych mohl udělat i hned, že? Já se tady ještě podbírám ty věci, co tady vypadaly, že jo? 21 krát 7, to je docela dobrý, to je ale... Tak. Uvěřitelná věc. Můžu si odstřelovat, protože už jsou všichni, doufám. Jo, oni se ale fakt docela poměrně účinně kryjou, jo, hrozně dobře se mi na ně přijde. Samozřejmě na koho ne, tak je silný smrt. Ale tady nahoře ještě někdo. On by se hodil granát, je to možný? A jo, hodil. No! Při tohohle hajzlíka. Jsi ten malej ten, jak tady si jenom vyběhne, hodí rána a se skolá. No a chytrej, no. Tak, konečně, tyjo. Čuka nahoru. Tak hele, až tam tady zbyl ten poslední. To asi ani nebudu sbírat, jako, v tuto chvíli. Ale pojďme si pro mě. Tak aspoň nás zázal. Ty jsem. Ten je velice aktivní s těma granátama, musím přiznat. No. Konečně, to bylo teda ale jako velice dlouhé. A poměrně dost náročné. Naberu si co nejvíc věcí. Budu samozřejmě doufat, že tady bude nějaký zdravíčko, tyjo, protože bych jako nerad natáhnu brka tady. Tak rychle pryč, tyjo. Tyhle jsou fakt jako výjimeční hnídoši. Ty bogo, takhle zadarmo, že bych ho killnul. To bylo hodně dobrý. Tyjo, ostrý. Jako vždycky se, vícínky jsem s nima měl tady velký problémy, ale tentokrát to šlo jako na drátkách prostě do dobe, fakt to čumím. Opravdu teda... Černou zbraň. Tak, teď to tady prodám. I can fix it. jo, tuhle nepotřebuju, tohle nechci. To lahky ne.
Hele, kde se ukázalo, že to není žádné. Ale tohle už mám already unlocked, takže to určitě si dám pryč. Tohle 2,30, no to jsou ty dobrý štíty, který, to 1,86, jo. To bych mohl zkusit, jo. 4. No ale to opravdu jako vypadá poměrně dobře ten štít, hele, to jako teda. To jako teda. Ale tu brokárnu taky prostě prodám. Mně prostě připadá, že není úplně nic moc, jako no. Tak, otevřeme tento kontík. Tam by mohlo být něco zajímavého. Highly effective versus flash. Hele, 41, to je dobrý. Vlastně co, já tady naberu všechno prostě, protože to pak střelím, že jo. Tahle pistol bude asi ale použitelná, úplně normálně. Dobrý. Dobrý. A pozor, tady ta nešla vzít kvůli kolizi zase s jiným předmětem, předpokládám. Tak opět prodáme vše, co můžeme, hele. No, ty Vugo 171 je hodně teda, ale jako. To je hodně. Jen to tady tak jako obhlídneme, ale nemyslím si, že bychom tady jako nějak. Pozor. No jo, ale skoro 6 vteřin, ty vůko, to už je fakt jako hodně, jako blbý, no. Spíš tady ten, no, když už bych nějaký bral. Je teda pravda, že protiexplozní, ne, prostě prdím na to, ty jo, nebudu utrácet prachy, ty jo, zbytečně, ty jo. 30 nechci, no, ne, vezmu si tu flejmáckou, ta je prostě boží totiž. A tenhle, ten štít si nechám. Zbytek, rozprodat na díly prostě. Podíváme se, jestli náhodou není nějaká zajímavá. Oh, pozor. Ne, vypadala výborně a není to tak. Jo. No, hele. Fire rate 14? No jo, ale jenom jeden náboj? To není moc, co? 17x5. Tak to už by byla lepší. Jako když, pokud bychom se už bavili o tom. 15x5, tak to je blbý. To je divný, 14,5 to nemůže tak rychle střílet, když to má jenom jeden náboj. Nebudu riskovat, nebudu utrácet prachy za něco, o čemž nevím, jak to vlastně funguje, že? No, tady by měla být ale ta, ne? Nějaká... Nebo není, nic jako pro mě. Aha. No, tak jo, no, když není, jak není, no, nic neříkám taky, že? No, pozbíráme prašule, tak. Náboje. Hele, ale já tady vlastně mám hotovo. Čili přátelé, jdu odevzdat úkol. A tam se, je tady něco zajímavého. Tady je tady je to molo. Vím, že to tam je docela těžký, ale nevím, jestli na konci je nějaká adekvátní odměna, jo. Ale pozor. Jo, že se zase vše naspamil. Och, ne. Kde to bylo? Kdo na mě střílel, tyjo? Hele, na pozor. Hodil to až sem. No, ani nevím. Hele, ale mohl by si dát, počkej, já si můžu dát tu, že jo? Oh. Ale zkusíme i tu druhou teda. Já si dám tady tu plamenometnou, ale zkusíme i tu explozi. Tak kde je? No, tohle řekněme, by asi nebylo úplně blbý, jako no. Není úplně přesná, takže to je takový, jako že občas se trefíme, občas ne. Hehehe, odrazilo se ti to, co? Jajde, to je nějaký hajdeli. Si jak šíleně řvou, to je prostě hustý. No a taky se s ní dá, koukám, udělat kritikl. Zdrhnout. Dobrý. No já to asi zkusím, no já tam prostě vlezu, když už tady jsme, tak ať už je tam, co je tam, prostě to prolezem. Mám plno. Hustý. Peněz nemám nikdy plno, to se mi na nich líbí.
Nelíbí se mi na nich, že to tak mám na účtě teda, jo? Že jich tam nemám nikdy plno. Tak. Parádička, prosím. Jejdo. To už je šestečkovej killereček, maraudereček. Jo! Bogo! Bogo hoši! Ať to není horší! Ale já jsem si zapomněl vzít ten druhý lepší štít. Jo, asi co, to vypadá. Hned tak bude příležitost. A proč já si vlastně nevyzkouším teda, když už má takhle tu docela hezkou příležitost? Jo, já ji mám jako druhou volbu, jasně. Jo, ale moment! Ne, to jsem právě nechtěl. Ožu, to jsem idiot. Odstřelovačku a tady tu plamenometnou, plameno. Zapalovací. Ty jo, docela mi tady nařezali teda, jako musím přiznat, že to jsem úplně nezvládnul, rozhodně 100%, nevím, tak asi 10%. Lebo hoří ve vodě, ono proč ne, to? Jo, to je badass! Jo, ale to je škoda, že spadl do vody, protože ono z něj určitě tam nehle, ano, to spadlo na zemi. Teda, na sou, už jsem chtěl říct, ne na zemi. I když tak na zem samozřejmě taky, jako. No, aby to byl takový idiot, tak si to sám nějak omluvím prostě, že jo. Prachy. A nic. Přebijeme. A jdeme dál. Jdeme dál. Hele. Kdo tak tady bude přímo doslova do písmene zapálený pro svůj věc? No, to je pěkně přebíjí rychle, jo, to se mi zajímá. Co se mi nelíbí, že se vůbec nemůže trefit, jo. Ani se vám nevidím, že teda hřebete. Oh, krása! To byl nádherný kritiko. Je zdravíčko, super, ty, super. Tak, zhoř. Zhoř a uhní. Tak. Ne. Nechci? Hele, reload, ty jo. Pojďte se na to. Bedínky s odměnou. To máme rádi, samozřejmě. Ty jo, hej, peněz! Je, to peněz. Já tady ani nemůžu dát, takže já prostě musím tudy. Musím tudy. Takže vlezeme nahoru. Tak asi by ti zatočíme z toho. Hodíme, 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 hodíme. Hele, tady byste ho mohli jako trošku vytrickovat, když se teda trefím. No ale dobrý, dobrý. Přišli jsme o štít, pravda. Hele, je vedle něj ten, ne. Jo, ale já si to vyjde, já si to vyjde. Oh. Je, já jdu od místa blízko. Nech mě. Nezbavil jsem se jí, to je hloupé. A teď je postavili tak, že se do něj... Jo. Ale nakonec jsem se trefil. Aha, je tam badass. Takže jedna rána. Hele, dobrý. Hele, to je nějaká divná... Ne, jenom ve stínu, je to divná. Chtěl jsem říct jako divný ten, že tam bude třeba nějaký extra prémiový obsah, ale není to pravda. To je granátu, ty byl opět grenadír tady. Hele, tady je ten, tady je ale to. Tak jednak prachy, že jo, dobrý. Ty dvě, prostě proč nebude mít někde třeba 40 nebo to prostě. Tak tady by mohla být nějaká extra vejapona. 21x7, tak je to zadarmo. Hele, to už je tam vysoký fire rate a dokonce nemá jenom jeden náboj. Pokud tam není, že samozřejmě spotřebuje dva náboje navíc a podobně. Na hovno. Ale prostě jsou za ní prachy, takže jako jo. Protože teď půjdu. Hele, tady je tenhle ten. Jo.
Tak, a co pak tady máme? Úplně trapná pistole prostě, ne? Tahle druhá pistole je snad ještě trapnější než ta první, jo? 60, 60, 86! No ale teda jako to jsou takový docela jako... Řekl bych až neadekvátní jako odměny. Jako mám pocit, že se složím víc samozřejmě, no ale... No jo, no, OK, OK. Speněžíme to, čili... Nebudu tady zbytečně úplně brečíkovat. No, třeba si spravíme chuť tady, nespravíme, nevadí. Ani to nevadí, prostě buďme optimisté, přátelé. Hejte se, a teď mám teda ale fakt vlastně hotovo, jo? Teď jsem to teda prošel celý. Čili já se vrátím a to se samozřejmě ozvu. No, rozhodl jsem se, že cestou domů ještě vyzkouším tu blokádní, jo. Ale je to fakt dobrý, teď už máte ten štít, co se rychle dobíjí a přijde mi to docela opravdu praktická věc. A máš to. Hele, po mně někdo hodil granát, že jo? Tak přebijeme si a schválně, jak teda se mi podaří dvakrát rychle za sebou vstřelit, jo? Jo, dobrý, tak přece jenom to má nějaký smysl. Sice pravda, 3 aspoň nebo 4 náboje by byly lepší, ještě lepší 6 nábojů nebo 8. No nic, no tak teď už se vrátí pro tu odměnu. No, dostali jsme hlavu, čili úplně, řekněme žádná extra výhra. A nevím, jestli je to nějaká, co už máme, jo? Se podíváme, páčním pádem je... No jo, already unlocked, takže tu už jsme si odemknuli, tím pádem to bude dobré pouze na prodej, což učiníme bez prodlení. Tenhle ten taky prodám, až ten, co mám, je fakt docela dobrý, řekněme, že si ji necháme. Já bych mohl prodat i tu boukačku s tím tady to, no, tu explozi, a je to. Skočíme si už pro klaptrapa a půjdeme s ním dále. Jo. Dobrý. Pojď. No, tak. Správně, let's go this way. Je, já mám dva bodíky nějaký k tomu, k potřebě. To se pak podíváme, co tam bude. Teď se mi úplně nechce s tím jako zdržovat. Na obí. No, jasně, jsou známí jako trhači. My day? Been pretty good. Just bought a pony made of diamonds. Yeah, because I'm rich. So you know, that's cool. Goodbye. Protect me, Squire! Aha! Tak oni se nám tady zase naspadnili. Takže je trochu zahřejeme, protože jak vidno, všude okolo je led, ale my jsme nesmírně hodní. A pomůžeme, aby se krásně zahřáli prostě. Na této tu asi 400 stupňů. Nic. To se hodí, takovýhle pěkný soudek. Jo. Naučil jsem ho, jak se hoří, aspoň, že? Asi bych si měl zjít od práska, Vajdu, hele, ale já jako... Mám... ...ve volbě. Tak už jo. Jedním, druhý, kde pak je ten třetí? A jídle. Ještě někdo? Jo, tady jídle, hele. Tam běží.
No, hádku po mně security. To by mu šlo, co? Killer Manoider. Dobrý, radši pro jistotu. Rána, rána jistoty. Tak pro tuto chvíli vyřešeno, ale předpokládám, že se tady ještě další naspavnujou asi nedle jak přijdu. No, to byla opět jaká trapnovisto, ale opět určena ku prodeji. Ale to je všechno. Tak, tady skočíme. Dobrý, povedlo se. Mrkneme, jestli tady nějaká zbraň vůbec stojí za to. 30, 32, 36, 46. Tak tu beru, protože je nejdražší a prodám ji. Protože řekl bych, že sám mám lepší. Tak, klapíku, běž. Já tady počkám na ty dva mezáky, co tady bude tím běhnou. And open. Nám hra. Hra, nemám náboje moc, ale teda. Tak, Wreck of the Icicle. A tady jsou Boom a Beom. Boom and his brother Beom. Brákové, no budeme muset hod odstranit oba. Povedlo se! Povedlo se. Co to tady dá za obrovský kus všeho? Kam letěl? Každopádně pryč. No ne, já jsem ho dostal. Super, tyjo, to je božo. Co to tady je? Samý granáty. Dobře, ty nechci vytvořit páně. Půj, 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 půj. Pryč. Naházel tam milion granátů. Ale skute? Tyjo, dobrý. Hustěrna. Ale není tady to, není tady prodejní automat, tak já se na ty granáty vyprvím. Přebiju si. Samozřejmě. Tady se podívám, jestli tady není něco užitečného. 46. 57. 26, tak to je opravdu úplně jako... Něco jsem vzal, aniž bych chtěl. Určitě to nejlevnější, nejzevláčtější pistolku, která prostě úplně vůbec nestojí za zmínku. Zeme se tady aspoň prašule. Škoda, že tam nebyly ty jenom náboje. Tady nejsou třeba někde v záději cel schovaný, že? No, je tady ten... Nebo něco být mohlo, ne? Nebylo. Tak skočíme na dělo, protože to musíme... Jo, ještě ne, asi ještě. Tady musí říct, že se musíme dostat přes tu bránu. Ano, použijeme ten kanon. Správně. Ty ale nedělej, nestřílej, dokud jsem tady já. Dobře. To byla prostě satisfakce. Hele, já jsem ho neodkrás tohohle. Jak to? Přebíjej. Jo, dobrý. Dostali jsme se na už takovou tu lepší vzdálenost, co se nám více líbí. První vlna hotovo, ale ona bude ještě druhá. Takže... Aha. Nemá smysl jásat příliš dopředu. Dobrý, bude je jakoby... Nemůžu trefit prostě. Tak a teď teda bude asi druhá vlna. Ač nevěřím, že to je všechno. Ano, není. Teď se to úplně jako trošku asi podělal. Ne, naštěstí, já jsem to zachránil, ještě vypadá to. Tohle bych mohl přežít.
To by mohlo být všechno, jo. Jo, tady. Vypadá to, že jo. Pojďme pozbírat vše, co nám tady napadalo. Pidli. Ne. Ignite! Že tam bylo Ignite? Ignatius? Hele, řekneme na to. 12, 3 a 21. No to asi není žádný zázrak, co? No jo, 17. To si škvěste. Ne, já se spadnu dolů. A podle tu bendu se trošku hůř dostává, ale jo, jde to. Hele. So, I might have tried to stage a mutiny on Captain Flint's ship before the flash freeze, which explains why his men are currently being... No, oni ty náboje mají přece jenom určitý zpoždění, nebo ty střely projektily takhle. To vypadá, že se asi úplně trefím jako až tak úplně přesně. Ale dobrý. To byla taková skupinka právě, že bych se divil, kdybych se netrefil, tyjo. A trefil. No už mám málo nábojů, tyjo. Dobrý. Jo. Tak. Hop. Nic, tyjo. No teda. Jako pardon, ale to nemyslím, že je vyloženě trapný tady to. To je ten granát. Tak. Vyřízeno. To pak to z něj spadlo. 18x7. 58. Sice to bylo za chvilku vyměňovat za něco užitečnějšího. Určitě. To je jasný, ale... Ty samý neužitné věci, to mi dělají schválně prostě. Já to vím. Tak správně, penízky prostě. Penízky, ty člověka nikdy nezradí. To je prostě láska na celý život. Bylo správné řešení tohle. Tohle bylo také správné řešení. Se rozběhnul dřív, než jsem to čekal, no. Auto famo. Zapalme ho. Kdyby jsem hodil granát, aniž bych si toho všiml, tak se chtěl blbě, co? Skype, ulákaj, nepe, kde je, tyjo? Jo, on je tady zatím, no. Na toho se nedostanu, čili budeme muset na to jít od lesa. Ale on běží sám, vstříc svojí smrti, ten je hodný, ten je hodný. A pak, že je to psycholog, že se chová úplně logicky z mého hlediska. Nepotřebuju to, to mám fakt tolik nábojů, jo. To bych byl sám do sebe byl neřekl. Bereme, co tady? Pračuje, tu 24, dobrý. Plá? No, ty odstřelovačky furt ještě asi nemá. Takže ho, uděláme si ohňostroj. Pro jistotu střelit mi do tohohle barovi. Kdyby náhodou, jo, ale to co? Jak se říká, 4 vždycky, jo, zase nějaký granát to nepřijde. Jo, už mám odstřelovačku. Dobrý, dobrý. Nabijeme. Odpráskneme. Hotovo. No. Výborně. Tyto náboje. To je znovu se hlásí kapitán Flynn. A jenom připomene mužů, že mě mají zabít. No, to je tak jako asi ve stručnosti to, co říkal. No, správně šílený ty postavy tady. Už je tady máme takhle. Juuu.
je další otázky, to jsem nepočítal. A oni taky ne. Proč? Proč? Fakt nic nepotřebuju. Tak tady zase budou nějaký úplně nuzný zbraně, úplně už to vidím. To pozor, štíty. 136-30, teda to má krásný dobití ten, tamten. A úplně jako nevím, jestli to chci. 78, 47, je trapno štít. Tenhle beru, řekněme, ne. Ale protože tenhle má rychlejší dobíjení a ten druhý nenabízí vlastně nic extra navíc, tak si nechám ten, co mám. Automat, ten je nade mnou, jasný. Abych náhodou si teďka mohl přilepšit, jasně, jasně. Rozumím, rozumím, prostě nevychází mi hra vstříc, nevychází, naopak, hele. Tohle bylo hezké řešení, čekaj. Aha. Viděl jsem totiž na PD mapě, že se ke mně někdo blíží. A tak jsem mu pomohl. Sice jenom do hrobu, ale i tak to byla ode mě veliká, veliká laskavost. Prachy, ale prachy, chci prachy. Je to nemožný, to už je druhá prázdná bedna, tyjo, prostě to není fair tady to. Peníze jo, ty jsou fair vždycky. 1,86 je stejný, ale 20 je rychlejší, hele, takže ten štít, co se tady přede mnou válí, je lepší než ten můj. A proto tento zahodit si. Teď jo. Akorát, že tenhle se malinko rychleji stará dobí, což prostě je bonus. 260, nechci jít moc vejš s tím časem dobíjet si, nechci prostě. Tenhle třeba taky nenabízí zas až takový jako úplně, jo, poměr cena výkon není tady úplně tak dobrý, úplně asi jako u nové karty 4060 Ti a podobně. Safe. Bereme prachy, jo. Tak, hele. Šup! Do sudu. Hajzle. Ale badass, to je badass. Ale stačí dvě dobře mířené střely do hlavičky. Jednu kulku do žaludku, druhou do prostřed čela. Za chvíli jste štuhy. Hele. Burst fire while zoomed. Ale jako 5,3 zoom, to už jako není zas úplně blbý, tyjo. To už funguje vlastně téměř jako sniperka, již to asi nebude jakoby tak klidná ta muška, takže asi nebude umožňovat až tak přesnou střelbu, ale i tak by to mohlo být docela jako v pohodě, co? A burst, to je jako, že to vystřelí nějak jako třikrát velmi rychle za sebou. 22, ne. 1, to je dobrý, ale jinak zbytek atributů je horší než ten můj. Tady ještě úplně o to víc, takže teď budeme jenom prodávat. 24 úplně blbé, 21 úplně blbé, 12,3, to je myslím ta, co jsem říkal, že je horší než ta moje. Je tam jenom jeden náboj, to je tak málo, že prostě je to úplně k smíchu. Tenhle se krásně rychle dobíjí, to se mu musí nechat, ale stejně ho prodám. To se fakt si cením toho, když se jako rychle reaktivuje ten štít, no, to je jako... To je velmi pozitivní vlastnost, no. No to zmizelo. Ne, nezmizelo, nezmizelo, už myslím, že je pryč. To je vyzkoušet, my totiž vyzkoušíme, tady by asi i byla příležitost, což... Uděláme, jo. Jo, to je you a Clappy. A úplně jako nejsem šťastný, že mě dává dohromady s Claptrapem, ale... A ne, není špatný. Vůbec nikde nikdo, zase vylezou, až to bude úplně nejblbější, jako vpadnou mi dozad, já to prostě... Ha,
nestalo, dobře. Já jsem to věděl, že se mi naspadnou růdeze. Já jsem to věděl. Pryč. Jo, to má úplně jako s klubičem se to vypadá. Jako docela to není zlý, jako tohle to úplně, no. To jsou... Já jsem se trefil na tu dálku, tak to čumím, tyjo. Hele. Přebí. To je set safra preta porter, kde je? Strach, co? Kdy? No, takhle, to se tu pak dávají kritika, ale vy se odepří za sebou. To je ono, to je ono. Když tak to až hází, ty vůbec, ten je tady úplně ten dobrý, tyjo, ten hází úplně přes horizont prostě. A kdybych chtěl být krytej před těma setěnama, on nějak jen tady tím obloučkem. Super. Nádhera. A tak není to špatný. Není to špatný. Hej. Jako trošičku zlehka tomu chybí ta přesnost právě, jo? Že sice to má jakoby pětinásobný přiblížení, ale hele. No, to by šlo. Takhle. Je dobré. Ty mogo, co tady dělá ty prázdný krabice prostě, to se mi vůbec jako obvykle nestává, jako. Nemám rád prázdný krabice. Krabice rovná se prostě prýmá žužo překvapení a ne prostě nic, jako má nudle, tyjo. Čekat, já se tady připravím na to. Vezmu si tu. A nebo si zkusím to tu. Já vlastně teď už jsem zkoušel tu brokovnici, takže dobře. Chvilku je necháme, ještě ať si to užijou. Tak se zachrání to tam trapa, ale. Hele, hoši. Jo, takhle bychom se nerozuměli teda, to tak prostě úplně jednoznačně ne. Oh, hele, já se to, kámo, vrátím pro ty věci, jo, pak se vlastně ozvu. Jsem zpátky, pojďme dál, ty vůdám na hraní hodiny, skoro. Hodně strašně moc, jo, no. No a teď už se vezmu na ostřelovačku, tady se mi ta jistá ruka bude hodit, si myslím. Protect me, squire! Hele. Fuj, to tam překážela tata. Přebiju si, teď prostě můžu. Schovám se. Jeden. Kde jsou další? Jedle. Druhý. A ještě jeden by tam měl zůstat. Tyhle to je on. Tak, to byl on. Nevytěšenej prostě. Je to sympatia. Tyhle se mi tady nějak divně spavnujou, tady se jako měli ukázat další, si myslím teda. Mám takový pocit prostě úplně jako, no. Až tak zdrhnu na to, no, zase, ale je to takový jako nepříjemný, takže... Dobrý. Jo, ačkoliv pík nemůže po schodech, takže mám najít ovládání výtahu, který tam zrovínka je. Jo, furt mám docela málo nábojů. A teď jsem zdravý, jestli se mi naspadnujou tady. Oni by jako měli, že jo? Ale minule se mi taky pak... Hele, dobrý, tentokrát to funguje, protože minule se mi tam nahoře naspadnul, když zapadlo to pěkně hnusný. Hele, on má tu, z toho tu zapalovací. Třeba bude dobrá. Ona spadla někam... Ne, nespadla dobrá. Tak přebiju. Jdu teda odvážně dobiju. Pokusím se
o překvapivý postup. Ne, spadla někam dolů. A nebo jako nehodil vůbec, to je dost možný, no, že sice to. Ale nepadla z něj ta pistolka. Nepadla. Je tam asi nábojčky. Ty si rozhodně... No, tak nábojčky ne, ale prachy, jak ty si taky vezmu, to je jasný, že jo. A tady něco, ale je tady něco, další bedna. Jo, to je peněz, ale docela jako 3000 už mám, no, také. To je pěkný, to no, to je pěkný. O! Zapalovací pistolka, jo, jestli pak je lepší než ta, co máme, já to nebudu klikat. 17.23 a 17 šance. No, úplně, tyjo, úplně. Moment, jo, se podíváme na ty. Reload speed 1.6, to je jako lepší. 2.5, ale rychlost střelby je zase horší, no. Je jako, jakože to je jaký sporný, no, jestli je lepší nebo ne, ale asi ne. Nebo ne o tolik, abych jako hrozně musel si strašně jako najednou vyměnit, že? Aj, ale. Se mi dobře vydusil. Tohle nechci. I tohle. Tohle šlo jako po másle. A zase mám málo nábojů. Zase. Kde jste? Jo, ono mi to přiklesne, ta muška. A já pak střílím úplně vedle, ty. Což je blbý, až tady do té zbraně za tolik nábojů jako není. Aha, dobře. Jo, ale naštěstí tady je taky taková ta zaměřovajda. No, jako ta přesnost je rozhodně slabší, no, jako to. To je nutno přiznat, no, tak já si to trošku blíž, ne? No, ale to je to lepší, ale. Já teď tam slyším nějaký pohyb z hořících lidí. Nezapálil jsem to. Tohle jo. To snívá, co? To hoření je dobrý, jako, no, to je. Když hořím já, tak ne. To je pravda. Ty vogo! Tak to byla úplně mega nepřesnost, prostě. To se lepší mířit prostě úplně furt. Jo, náboj do odstřelovačky, tak to se ale... Poděj. Zdravíčko teď nepotřebuji. To je docela jako dobrý. Jo. Tak, taky jo. Pešle. No, byl káble, ale... Tak, a co pak tady máme? 23x15, tak pozor, to už zní jako velmi, velmi použitelná záležitost. To se úplně těším, až to vyzkouším. Bylo tady něco? Nebylo. Tak teď vím, že tady zásobárna ještě zde. Skrém. Písky. Jo, ještě jedna zbedna s nábojima. No, co? Tak úplně jako s nábojima. Nebyl to ten správný výraz. 23-25. Jako jsou to zbraně úplně jako, že je fakt nepotřebuju, ale vůbec, ale no, tak jako prodám zase, no. Za chvilku se dostanu k dalším automatu, myslím. No, po dlouhý době je zase munice. Chtěl už mám, no, úplně upřímnou radost, ale no, tam je další ještě, no. Jsem přehlídnul jednu koukám. No tady prachy, ale no jasně, tak. Tak hele, ty prostě nikdy neurazej úplně hodně, no. Ale, přestaň žvatlat. Stoupám, tak jo. Díky mně, hochu, díky. Aha, už nemám místo.
díky mému potu a krví prostě. Hop, hop. Proč tady najednou jsou zbraně, když je prostě vůbec nepotřeba? Prostě potřebuji munici, chápete to? M-U-N-I-C-I. Jak to mám jednoznačně říct, už ani nevím. No, klapčo, otevři to a já si tady půjdu vyřídit to své. A znamená, prodat vše, co nepotřebuju. Tady to má ten zoom, že jo? 21x7. Je prostě už dneska slabota, tohle je určitě na prd. Tohle to taky. 23x15, to už je to, co jsem říkal, že by mohlo být docela zajímavý. Tuhle tu zapalovací pistolku prostě prodám, jako nebudu už se s tím jako déle zdržovatí. No a teď, to je exploziv, to je to jako jinou, tohle druhu nemám, jako asi nemusí být úplně blbá, jako jo. No a tady to je, hele, to je taky ale rychlopálka, ty jo. To je taky rychlopálka, jo. 23x15 a to už je jako sakra dobrý, ty jo. Tak já vyhodím tuhle třeba, nechám si tady tu na ten explosive damage, kdyby náhodou, sice ji jako téměř jisto jistě nebudu potřebovat, ale... No, odstřelovačku chvilku si ještě nechám, chvilku jo. Vezmu si co? Sem dolů si dám možná brokárnu a budu potom muset to nějak jako rychle vyměnit, protože tady to bude taková úplně, asi mě zabije, jo, to, na to je potřeba se připravit. Takže bych potom použil, vypadá vůbec ne, budu se samozřejmě snažit dělat, co budu moci, ale asi jo, dost často to tady pro mě skončí nešťastně, teda musím přiznat. A naše nové panenky k mučení. Bude nám tady teplo, co jako no. Kde je? Kritiko, ale úplně vůbec netrefa, to je prostě už divný. Hele, tady se budou ty plameny, já se schovám. Ne! Zaro! Nechci tu vejt. Oj. No moment, bylo to jako fakt. Kurňa! Sakra, tyjo. Hele, kapitán je to tím ještě daleko. Já nemám přebyto! To je prostě úplně mega pešou. Takže se nemůžu trefit do hlavy, ty. Nečně, ty. Kam se musím jít lehce do strany. Aby. Hele, ale docela teď to nevypadá úplně až tak blbě, jo, musím přiznat. Kurňa, proč ho nemůžu trefit, sakra? Tohle prostě nemám rád. Dobrý, tady jsou hnusáci, jsou tu hoš. Tak zase se schovám tady, úplně naprosto. Hoku, to mi nedělej. Jo, vůbec se nemůžu trefit do weak spotu, prostě, vůbec. To už má tak málo život, jo. Tak to jsem nečekal, že to dopadne takhle. Wow. Dobře. Sráči, prostě úplně nenávidí vás, slyšíte? Kde jsou? No. On mě zabil. A úplně jakože, fakt úplně, to mě úplně mega sere prostě, ne, takhle blbě. OK, no, že nezvládnu to. A tak doufám, že Flynn bude, co se tam zase objeví. Tak se prostě bezechčí úplně, já to řeknu úplně naprosto otevřeně. Jo, škoda nám, škoda. Ale mě mrzí.
A navíc to stojí prachy, o tom víc je to... Jsem úplně klidnej, prostě jsem v pohodě, jsem totálně klidnej. Je pozor, ono na tohle tomto pálí. No to jenom není vidět, že? No jo, fakt, fakt. Aha, tak já myslím, že když toho nešlahají plameny, že OK, tak proto. Takže jsem se minule vlastně zabil sám jako idiot. Kde je ten? Jo, on už tam je. Tak, tak. Tak, klapčo. Tak to bylo trapný, no. To jsem jako chcípnul fakt jako vložně úplně blbě, jako. Jako ten největší pitomet, no největší, ne, tak druhý největší, tak. Hele, ale to je máme hotovo, to je úplně super vlastně, takže... Porazili jsme každopádně Captain Flint. 32, to úplně, ani se mi to skoro nechtělo sbírat, ale... Je možný, že se v následující lokaci nějak jako zavčas dostanu k prodejnímu automatu a budu to moci střelit, čeho to já mám takhle plno, jo. 57, zbraň úplně k ničemu, ale jako exploziv, no, jako to spíš jde o to, že to má tu cenu 60, 68. Jo, to jsou fakt tak plné, jo. To je ostrý teda. Ostry. Beru? Náboje tam, takže ty neberu. Přichol jsem, jo. Mighty ship! Jo, mighty vessel. Pěkná, jako. Cesta. Jako relativně obyč, ale lidí jsem. Tak, nebudu prašulé. Jdeme za klapem. No a tady bude asi konec, přátelé, než to, než... Turn in. Mám to brát. Hele, asi vlastně rovnou jo, ono stejně jako nic jiného mi nezbývá. Ale než půjdu dál, než se tady teleportnu, tak to bude případně příště, pokud to budu nahrávat, uvidím, jak se mě bude chtít prostě. Každopádně, mějte se super, dneska to bylo dobrý, tyjo, úplně jsem si to užil náramně. Doufám, že se vám video líbilo, když tady dejte palec a u příštího videa, ať už bude z čehokoliv, samozřejmě jako vždycky, čau.